Další marný pokus o scénář 6 je tady. Do začátku mám Bibli, která mi pomůže, když uspořádám tábor, tak mě to navíc vyléčí a dá odhodlání. Prázdná lahev, která mi přidá jednu úroveň zbraní. Takže celkem tyhle ty věci k ničemu. A nalosované věci mám popruhy, přidá figurku ke sbírání, jáma, můžu si hodit kostkou a získat dvě jídla. Obranný val přidá dvě palisády, pytel, během získání surovin získám o jednu navíc, lucerna, přidá figurku nastavení, ohrada, budu sosat ze sousedního dílku jídlo, produkci, že jo? Jo. Štít přidá mi figurku na lov, tenata přidá jedno jídlo na tábor a oštěp přidá tři úrovně zbraní. Tady je dobrý to, že potřebuji jenom louku, jenom kopce, což jsou ty blbý, a hory kvůli noži a kvůli vohni taky potřebuji hory. Takže jenom hory a kopce potřebuji, tyhle dva terény. Zřejmě. Hory jsou tam často, kopce tam zase nebudou, to už víme. Takže já můžu jít na to, přidám si morálku. Co dělám? Produkce. Akce, takže tady začátek asi nejde udělat jinak. Než takhle. A kdybych to udělal, co kdybych to udělal něco jiného, to by byla asi úplná blbost. Co bych mohl tak oheň potřebovat, to potřebuji hory. Takže něco, co nepotřebuje terén, bych mohl vyrobit. Třeba lopatu. A to je napad. Já potřebuji prostě teďka dělat tohleto. Takže to jdu dělat. Takže pátek něco objevil. Řeku, kterou vůbec nepotřebuju. A ještě navíc ji nemám, ale jsou tam aspoň oba zdroje, protože je tam totem, takže je to pustina. Takže se to zakré, což mi vůbec nevadí. A dostanu jeden objev, což je nějaký křížek. A to je prach. Můžu jednou přehodit zvířata, až tam budou. Potom já tady v prostředku. Potřebuju něco. Proč mi tam padlo všechno? Takže zranění, dobrodružství, nedostatek potravy. Zvířata jsou hladová a začíná boj o přežití. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Když to tam přijde, tak na akce lov. Během příštího lovu je zvíře silnější. Přidám tam tu ikonku, nebo ikonku žetonek, plus zvíře, tomu dá asi plus jedna sílu, jsem se ještě nedíval, dlouho na to nedošlo, jestli vůbec někdy. Ale objevil jsem to, to je hlavní. Louka, tak to taky nepotřebuju, ale jsou tam aspoň tři objevy. Takže zvíře tam je a tři objevy. Tak hned vidím, že tady dvě zbytečné věci. Larvy, které se mi zkazejí a teďka je nepotřebuju, protože teďka jídlo mám, pak něco do hrnce, které mít nebudu, a svíčky, které se mi jako jediný hodí. Jdu domů. A tady už chci objevovat, ale ještě jsem nezjistil, jestli jsem to objevil. Doufám, že jo. Objevil a úplně stejně mě to dá zranění. A něco se stane, bouře na obzoru. Kostrou se blíží bouře. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. A když se k tomu dostane, tak sem přijde bouře. Tam myslím ničí palisádu. To je tam taky málokrát. Ale hlavní zase, že jsem to objevil. Uvidíme, co tam bude. Tak jedna, dva, tři poslepu a bude tam hory, konečně aspoň něco, potřebuju, sice jsou s totemem, takže nemůžu použít,
ale furt lepší než nic, no. Takže zakrejuje, dostanu jeden objev, trni té keře, přidaj mi tu palisádu, co mi zničí potom ta bouře. A to je všechno, takže dodělal jsem akce, všechno si beru. Kostky si taky beru. Počasí nic, v noci se najím a dostanu zranění, protože nemám střechu, neboli tábor. Jdu na další den a v dalším dni. Noční útok. Vzbudilo vás hrozivé zavrčení. Každý hráč utrží zranění. Je-li to možné, podívejte se na horní kartu z balíčku lovu. To se mi nijak extra nehodí, ale dobrý. Takže zelený, tohle se mi ale vůbec nelíbí. Každý hráč utrží zranění, se mi taky nelíbí a morálka dolů. Podívám se na horní kamzík. Síla 5? Cože? Nějaký silný kamzík, ne? Je to možný? Síla 5? Sníží mi to zbraně o 1, když ho napadnu a zabiju. 3 jídla, které se mi hned zkazí, a 2 kůže, které by se mi hodily. To je fuj. To nechci. No, když to půjde pryč, tak ho odhodím. To mi nějak nevadí. A jinak bych mohl, kdybych měl 3 úrovně zbraní a poslal tam člověka, tak bych s ním mohl bojovat. Ale ignoroval bych jeho sílu. Aha. Bych získal ty 2 kůže. No nic, jinak tady ještě můžu získat dřevo. Jsem možná mohl udělat na začátku, místo jednoho průzkumu zbytečného. A že bych teďka mohl postavit už úkryt. Já furt nevím, jestli tato značka, jestli to hraju dobře. Já to beru jako, že je ten, celý ten dílek neprozkoumaný, ale podle mě je to blbost. Jestli tam můžu přesunout ten tábor, nebo nemůžu. Podle mě je to, tamhle to píše, že je to pustina. Terén daného typu považujte za neprozkoumaný. Si začínám totiž myslet, že to je normálně objevený dílek. Akorát ten terén je neobjevený, takže já bych se tam teoreticky mohl normálně přesunout s táborem. A ještě jsem si tady neoznačil, když mám louku, co můžu vyrobit. Pro vás. Ještě něco? Asi nic. No, takže já jdu dál. Morálka nahoru 1, odhodlání. Produkce. Plná produkce. Tak. No, tak já stejně můžu teďka. No, ale kdybych tady šel 2 lidma, měl bych. A to by mi vlastně nepomohlo. Tak dobrý, jsem to udělal dobře. Takže akce, já jdu stavět tábor, protože se na to můžu vykašlat a tady nebudu umírat bez toho, protože pak chci střechu. Můžu z ostatních dílků sbírat dřevo, jenom tady z toho jednoho. Dobrý. Jídlo je tady 3x. Dobrý. Takže to musím risknout. Já jdu stavět a budu stavět se svíčkama radši. Proměním si to, aby to bylo na jistotu. Dám tam 2 dřeva. Tak, tohle se mi už dávno zkazilo. Potom budu stavět třeba pro vás, už jenom na náhodu. A pátek bude taky něco stavět a bude stavět nůž na náhodu. Co já tady chci? Lopatu? Aha, já chci taky lopatu. Tady to by mi mohlo dávat jídlo. A na to je zatím, na to stejně nemám dřevo. Ale aspoň bych na to měl tu lopatu. A další věci tady nemůžu.
Oheň, to nemám, ty hory odkrytý. Tohle chci, na to potřebuji ten provaz, ten tady vyrábím. A nůž mi dá zbraně. Nevím. Zase tady to jídlo by bylo dobrý ve fázi produkce. To znamená, že se mi pak zkazí. Já to nechám takhle. Takže tohle to jsem úspěšně. Počká, to udělám jinak. To udělám jako stejně, ale jinak. Já sem pošlu pátka, aby tady má malou životnost, tak aby neriskoval. Tak, takže pátek tohle to vyrobil. Takže ukryt máme. A já musím házet. Takže já zkouším ten nůž. Jsem ho nevyrobil. To je blbý. Dostal jsem zranění, to je ještě blbější, ještě dvě odhodlání. A tady se něco děje. Zachmuřené nebe. Bude těžký den, lije jak z konve. Polož déšť na pole počasí. A ještě něco se tam bude potom dít. Tak to už jsem po smrti, když už tam chodí počasí a já ještě budu si všechno zahazovat. Váš ukryt je pevný, po dešti mi to přidá palisádu. No je to hodný potom. To se teda divím. Tak raz, dva, tři. Jenže blbý je, že jsem to nevyrobil teda, no, to je teda hodně blbý. A teďka tamhle jdu dělat nůž. Taky ho nevyrobil, no dobře, takže další strategii, co si na mě hra vymyslela, nejdřív mi ucpává všechny suroviny, potom mě tady zase hází samou smůlu. Předtím mi nedala vůbec kopce. Vždycky si něco vymyslí. Takže teďka nebudu moc stavět, protože nebudu mít žádný úspěchy. Jasný. Zvědavý, jak daleko to zajde teda. Takže to bylo tohle. Dám si zranění a zase se něco děje. Kontrola nářadí. Některé vaše nářadí se pomalu začíná rozpadat. Polož černou značku až na dvě vybavení a zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. A když si ji vemu, otoč označená vybavení lícem stranou vynálezu nahoru a zruši jejich efekty. Je-li to možné? No černou značku, tou si označuju to, co můžu vyrobit. Takže oni mají smůlu, protože je-li to možné, já jsem ještě nic nevyrobil, takže to možné není. Takže to tam ani nemusím míchat, protože i kdybych si to vzal, tak se nic nestane. Takže já to tam, já to zázuju rovnou. To jim nevyšlo. A mně to taky nevyšlo, když jsem nic nevyrobil. No. Jsem uchytej na dřevo, udělal bych líp. To byly akce. Já si tady teda proměním trnitý keře aspoň. Než mi to něco ukradne zase. A mám půlku životnosti, no. Ve druhém dni. Dobrý, proč ne? Teď budu mít ještě mým. Počasí prší. Musím udělat kořálku. Tím se zbavím jednoho deště. Vyřešeno. V noci. Vyřešeno, říkám. V noci musím jíst. A už nedostávám zranění, protože bydlím v baráku. Tak teď začne normálně pršet, regulérně, ne pod vodem. Bezesná noc. Nespavost. Polož přehoz na pole budování. No na to jediný, co potřebuju. Jasně. Proč ne třeba na sběr? To teda taky budu potřebovat. Během příští musím přehodit notový každý. No.
Můžu se toho zbavit člověkem a jinak tam přijdou otazníky zelený a šedivý. Poloviční úroda je. Takže já nehodím ani jeden úspěch. A ještě mi to tam dá, abych ho přehazoval. Tohle nic, to je hodná karta. Tak, morálka nahoru, plus 2 odhodlání. Produkce poloviční, takže jídlo. Akce. No, co já tady můžu dělat teďka, když jsem nic nevyrobil. Ale ono je to zase dobrý, no. No, kdybych to vyrobil, tak bych to stejně vlastně neměl, no. Takže co? Jenže už je tam počasí, já mám... Potřebuji střechu, potřebuji dřevo. Teď si nazbírám dřevo, půjdu na dřevo, protože potřebuji střechu. Jenže o to dřevo hned zase přijdu, že jo? Protože tady je déšť, bude. Přitom, když hraje víc hráčů, tak víc hráčů nepůjde na dřevo. Ale mohlo být jinam na dřevo, víc by to bylo prozkoumaný. A to by musel každý hráč zahodit dřevo, nebo jenom jeden. No to nevím, já jsem to hrál vždycky jenom pro jednoho. Chválně se podíváme, jestli to tady není napsaný. Za každý mrák odhoďte. Všichni dostanou zranění, ale jestli všichni mají odhodit, asi ne. No jestli ne všichni, tak to je jednoduchý jako facka, jak to asi budu hrát potom sám pro 4. A hned to hraju. Tam budou určitě nějaký jiný záludnosti. No, takže akce. Teď bych vesele už mohl vyrábět tady tenatu. A to je přesně ono. Kdybych šel na jistotu na jednu věc, tak ji stejně nemám, protože by mi to ta karta sebrala potom. Někdy. Ale ono by mi to sebralo někdy, až někdy později. A to by mi třeba už nevadilo, protože já třeba ten nůž potřebuji vyrobit kvůli tomu, abych vyrobil voštěp. A když už voštěp budu mít vyrobený, tak potom, že mi to sebere ten nůž, by mi nevadilo. Ale kolik to tam chtělo těch značek dát? Na 2. No, tak to by zase nebylo úplně tak zlý. No prostě je to všechno proti mně. Takže já musím vyrábět, anebo musím prozkoumávat. Hory už tady mám, tohle je řeka. A potřebuji ještě ty kopce, no ty zase nikdy nenajdu. Je tam otazník, takže pátka by to se smahlo. Tady bych měl to zvíře, já nemůžu, nemám zbraně, i kdybych použil 2 flašky. Tak je to furt málo. Tohle se zbavit můžu, ale to asi nevím, no. Nebych potřeboval tenatu, na to potřebuji pro vás. Pro vás bych potřeboval vyrobit, takže asi ho vyrábět budu. A popruhy bych potřeboval, nemám kůži, to bych potřeboval zvíře, nemám zbraně. A nic nemám. Takže já jdu vyrábět pro vás zase. Potom jdu... Pátek půjde na průzkum. Nepůjde. Půjde. Nepůjde. Pal, nepal. Já půjdu se psem a pátek půjde sbírat. Asi jo. Sbírat dřevo na střechu. To se bere jedno dřevo. To jako opravdu takhle trapně, jo. Jedno dřevo a hned o něj přijdu, takže je to úplně zbytečný. Nemám jít radši něco vyrábět. A já musím hrát na náhodu, protože na jistotu to nejde. Já nevím. Že bych šel radši vyrábět. A kde já vemu potom to dřevo? No třeba najdu na tom prozkoumovaném. Já musím jít prozkoumávat. To mi dává hodně věcí a nemůžu tady... No a zase příští produkci bych mohl mít třeba náhodou oboje. Když půjdu sem, dostanu jedno dřevo a budu sázet na to, že mi tady padne jeden dešťový mrak, který vyblokuju
kořalkou. A potom ještě sázím na to, že tady nebude poloviční úroda, abych měl druhý dřevo. A mohl postavit aspoň jednu střechu. To je trochu moc risku, ne? Tak mám na to vsadit nebo ne? Buď vsadím na to a půjdu takhle sbírat. A nebo nevsadím a půjdu něco stavět. No. Tak třeba tohle. Že budu mít štěstí. Na začátku jsem žádný neměl, nic jsem nepostavil, takže teďka ho taky mít nebudu, takže aspoň umřu čtvrtý den. Už mám stejně polovinu životnosti, takže takhle, nebudu nic vymýšlet, už jsem to vymyslel. Tady jdu stavět. Musím přehodit úspěch. Aha, zase všechno špatný a ještě jsem to aspoň vyrobil. Dostanu zranění, morálka dolů. Tohle jde pryč, nejhorší žeton, co znám. Nehoda. Zase mě něco zranilo. Díky nepozornosti se zraníš na noze, může se to zhoršovat. Polož zranění hnědý. Na nohu. A zamíchej to do balíčku událostí, jinak potom dostanu gangrénu. Pokud budu mít lék, postava utrží jedno zranění. Pokud ne, tak utrží tři. Čím dál lepší. Tři zranění. To je dobrý. Jedna, dva, tři. To mě nečeká nic dobrýho. Mám takový dojem, že to nepřežiju. Mě ani nestihne dojít jídlo, že umřu dřív. Tohle to jsem vyrobil. Už nic radši nevyrábím. Teďka jdu tamhle zkoumat, je to daleko. Jsem se psem, takže musím taky házet. A ještě tam bude dobrodružství. To je všude, furt. Prozkoumal jsem to. No, bylo by tam stejně. Zahazuju. Bambus. V lese najdeš několik kmenů bambusu. Rozhodni. Odhoď tuto kartu nebo získáš dvě dřeva a zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Když dostanu ty dvě dřeva a potom si to vemu, bambus se zlámal a celá konstrukce se zřítila. Minus střecha nebo palisáda. To chci, protože tady stejně, když postavím tohle, tak budu mít ještě dvě palisády navíc. Takže chci dvě dřeva. Raz, dva, tři. Dvě dřeva jsem viděl zadarmo. A objevil jsem tam kopce. No ne, já jsem objevil kopce. S totemem samozřejmě, ty jsou všichni s totemem odojem. Jo. Takže jsou tam kopce, dva objevy, zvíře a dřevo. Dva objevy. Koza, ano, přišla nám kůže a něco do hrnce, což koření nám přidává morálku, to je na nic. Tak. Tím pádem mám objeveno. Akorát, že tady mám takový nástrahy, že nevím teda. A hlavně musím udělat dvakrát zúrodnění, což stojí dvě kola. To nevím, to nejde, tohleto. A pátek jde sbírat. Tady se ještě pobavíme. Šel sbírat a sotva ani se nevrátí už. Je sice naplno živej. No, tak dostal jenom jedno zranění. Už lehla nějaká větev do hlavy. A přines jedno dřevo. Ale no, tři dřeva. Já už jsem se chtěl divit, že mám čtyři, že bych mohl postavit dvě střechy, ale to bych stejně nemohl, jo? Protože teďka, až tady projdu tímhle vším, tak už nebudu mít zase žádný dřevo. Takže konec akcí, je zbytečný, ta hrncovina. No.
Koza. Pro vás. No, můžu jít na počasí. Počasí si hodíme něco krásného. Dva deště, to jsem přesně chtěl. Takže kořalka. To je horší, než kdyby padl jeden sněhovej. Takže jako jeden déšť. A to musím zahodit jídlo dřevo. Pořád ještě aspoň na jednu střechu mám. Takže jdu na noc, tam musím jíst. Nemám co jíst, takže zabiju kozu, ale nemám zbraně, takže zabiju jí tady rozbitou lahví. S ním zní jídlo a kůži si nechám. Takže jsem se najet a je to dobrý. Už jít dál. Pořád prší, všechno v pohodě. A ledový déšť. Všechno je mokré a studené, postrádáte slunce. Polož déšť na pole počasí. No to si země opravdu, ale dělají srandu. To už nemyslej vážně tohleto. Tak tady ze začátku, kde ještě to můžu jakž tak trochu možná i přežít, tak mi tam dají deště a všechno, abych to prostě nepřežil. A zelený a průzkum, ten si tam dávejte klidně 10x, protože já už to zkoumat nebudu. Je-li to možné, odhoď horní kartu z balíčku lovu. Odazuji toho kamzíka za 5. No. Čekat, tohle je doufám dočasná věc. Já jsem to bral jako dočasný. Moment, se podívám do pravidel, abych se nevokrát. Prázdná láhev, kde to bude někde na konci. Ale počáteční vybavení. Prázdná lahev. Použití prázdné lahve zvýší úroveň zbraní o 1. Takže ne jednorázově, jo. No, tak to jsem se okrát. Tak to použiju ještě jednou. A sice je to nějaký divný, jo. Jako ona se nemusí rozbít a může ji používat dál. Jo, když to tak píšou. Takže pak ale nemá smysl ji použít třeba jenom jednou. A to hned na začátku bych ji měl použít dvakrát, abych měl... No zase na druhou stranu, když tam může být, je-li to možné, snižte úroveň zbraní. Tak bych si snížil. Přitom by to třeba nemuselo jít, tak kdybych to hned nepoužil, tak bych na tom ušetřil. No nic. Tak to byla událost. A jdu tady na morálku. Plus 2. Tohle je produkce plná. Ano, kdybych tam neměl ten déšť přidaný předtím, tak by mi to nesežralo to dřevo a teď bych mohl zvýšit střechu o 2. Bylo by to v pohodě. Takže akce. Já jdu stavět střechu, to je jasný. Ale zase nemůžu ji na jistotu. Nemám čas, musím to zkoušet takhle. Na náhodu. Když se to nepovede, no tak jsem úplně v háji. Potom jdu stavět. Ten pro vás jsem chtěl na tenatu, takže tohle. A potom jdu stavět. No, něco, co by mi něco dalo. Mám jedno dřevo, než mi ho seberou. Tu jámu. Mohl bych zkusit jámu. Ještě mám i kůži, popruhy, že bych sbíral nějaký věci. Kdybych sbíral nějaký věci. No, nevím, to je zase nebezpečný lucerna, na to potřebuji dělat zúrodnění. Ohrada, to je podobný. To bych mohl. To by mi taky dávalo jídlo.
Asi jo. Asi jo. A já teďka nebudu moc nic zabít, já budu potřebovat ještě nějakou kůži. No jo, sakra. No to snad někdo tady za mnou vymýšlí a podvrhuje tam ty karty. Když potřebuju tu druhou kůži, to zvíře jediný, co tady bylo, tak tam přijde karta, která nikdy nechodí, že mám vyhodit to zvíře. Já půjdu, když půjdu sem, tak budu moct sbírat různé věci víc. Když půjdu sem, tak budu moct na jistotu sbírat méně věcí. Když půjdu sem, automaticky mi to bude sbírat jídlo. Stejně jako tady, takže já půjdu sem asi na to jídlo. No. Zkusím to takhle. No, to stejně nic nevyrobím. Takže jdu stavět střechu. Úspěch a zase tady ty dva. Zranění, dotazník, namáhavá práce. Práce je obzvlášť těžká, jde pomalu plus minus na pole budování minus člověka. Moment. A to jako platí už teď. Teď to nemůže platit. To musí až od příštího kola. Teď už to mám naplánovaný tady. Ale hlavně, že jsem to vyrobil. No, na jedničku trapně. No, po něco. Tak teďka další, třeba tady tu ohradu. O, pátek to krásně vyrobil. Nic se mu nestalo. To se jen tak nevidí. A já... Tenaturu vyrábět. Nevím, proč se to nemůže pytlácký oko. Vyrobil a dostal jsem zranění a morálka dolů. Já to říkám, že umřu na to, na životnost. Tak vyrobeno. Konec akcí. Plus jídlo na tábor. A zakraju sousední ho papoucha. Tady je právě jenom papouch. Což je taky divný, když je to ohrada. Ohrada přece papoucha nezastaví. No, rybu taky ne, no, na suchu. No, každopádně zakraju papoucha černým dílkem a přidám si plus jedna. Tak jídlo? Co ta koza? Jsem jí zabil už dávno, jak to, že tady ještě chodí? To by bylo všechno. To by byly akce. Se docela zadařilo. A příští událost bude špatná úroda, abych měl prostě nic. To mi je prostě jasný. Teď jsem měl furt všechno, že když mám jenom dvě věci. No furt ne, dobře, no. Takže já jdu na počasí. Doufám, že to přežiju. Asi ne. To je ještě jeden. Kořálku ani nemusím myslet. To rovnou automatika. Takže jeden jsem vyrušil, takže je tam jeden mrak. No to je krásně, by to vyrušilo tenhle ten mrak a nic by se nestalo. Ale teď já musím udělat co? Zahodit. Nemusím nic. A to vyruším střechou. Už mám střechu. No jo. Tak. Noc. Najím se. A nic. Podezřelý klid. Začalo sněžit. Rvačka. Když jste unavení, každý sport přeroste v neuváženou potyčku. Každý hráč utrží zranění. Pane bože, to jsou paka, oni se tam rvou. S kým já se rvu vůbec? Sám se sebou, jo. S pátkem. Jsem na pokraji smrti, ještě si dávám do držky. Je to možný. Někdy otazník nastavení ještě ke všemu. Můžu si promluvit, získám jenom odhodlání. Když to jde pryč, každý hráč odhodí dvě odhodlání.
tohle to sem jde, tak všechny otázníky už tam jsou. Takže máme tady morálku, plus 2. Se ani k tomu léčení přes tu morálku nedostanu dneska. Produkce, plná produkce, ne. Aha, protože ji vůbec nepotřebuju. Tak mi dali plnou. Až tam budou děti, já budu mít furt poloviční. Oni tam ani nebudou, tam ani nedojedu ty dva dny ještě. Nebo dvě kola. Akce. Já se potřebuji chránit před tím počasím. Před počasím. Hrnec na léčení by se mi hodil. Tohle taky myslím, mě něco vyléčilo, jo. Dokonce dvě, no. Hrnec by se mi hodil. Teď, když mám hodně jídla, já ho snad ještě budu muset vyrobit, ne, to mi neříkejte. Kde je ta karta, která mi dá? Jo, to bylo tohleto, starý náčiní, že mi to dá něco zadarmo. No už pro vás, nebo hrnec, no, hrnec bych si vybral. Když nebudu prozkoumávat, tak teďka už žádný objev nebude, nejspíš. Kolik dostanu tady léčení? Jedno. No, se potřebuji vyléčit. Když se můžu vyléčit o dva, babičin recept, snězením jednoho jídla, to bych ještě teďka mohl risknout. Ale to bych měl udělat asi tady, jak bude ten masakr probíhat. Takže teďka akce. Tamhle to už mám všechno splněný. Teď už jenom vyrobit tyhle věci, to je jednoduchý. Takže co by se mi z toho hodilo nejvíc? Popruhy, že bych sbíral hodně věcí? Čeho? Asi ani ne víc věcí, to bych měl figurku, že by to bylo na jistotu. Aha, to je docela dobrý. Jáma, že si hodím víc jídla. To zrovna teď moc nepotřebuju. Kdybych měl ten hrnec. Ještě nejsem ani v půlce hry, že to bych si mohl dovolit vyrobit něco, co nepotřebuju, ne? Nemohl. Lucerna, to potřebuju, na to ale potřebuju. No, lucernu potřebuju, takže já musím jít udělat tohle. Zúrodnění. Sám? Jo, kopce potřebuju. A lucernu, abych mohl pořádně stavět. To je to důležitý, nejdůležitější. To jsem měl udělat hned, jak jsem to tam měl. Kopce. Oheň. No, oheň musím vyrobit, abych mohl vyrobit tohle. Takže pátek půjde dělat oheň. Nepůjde, ten je taky zacpaný, já nemám terén, oheň. Ale ten, na ten už nemám lidi, abych ho odkryl. No tak to já půjdu odkryvat radši ty hory teda. Takže takhle. A pátek sám nikam nepůjde, to tady zraní automaticky. A ještě tam ani nemůže jít, protože tam on to nemůže dělat. Co on bude dělat? A už všeho dostane zranění. A já ho taky nemůžu zastoupit, já už mám taky málo. Co je tohleto? Lopatu nemám, nemůžu to dělat. To mám pátka vyplejtovat na tady tu blbost. Odhodit dvě odhodlání. Protože já tam nechci déšť. Já ho vyplýtvám sem, protože nechci tohle. A toho se ani nezbavím. Sem nemůžu. Nemůžu dělat vlastně nic. No, můžu. Nemůžu akorát stavět. Můžu proskoumávat. Proskoumávat nemůžu, tam nedojdu sám. Se psem dojdu. Musel by házet. Dostal by zranění, mohl by dostat ještě druhý zranění. Proskoumávat by mohl. A tam najde hory odkrytý, který já tady odkryvám. To jo, radši ne. Ale zase by tam mohl být nějaký objev. Nebo bych mohl jít sbírat. A sbírat může jít jedině dřevo, protože jídlo nepotřebuju, to se stejně zkazí. A tam dostane taky zranění. Ale pak by tady byl déšť, já to udělám takhle. Takže takhle.
On to tady vyřeší. Každý hráč, ne. Získám jedno odhodlání. Je to celý šťastný, kdyby získal aspoň dvě, za dvě může přehazovat kostku. Potom tady udělám zúrodnění. Takže mám hory konečně. Můžu vyrábět nůž. Oheň. To je všechno. Nesnažil jsem se náhodou na začátku vyrábět nůž, který jsem nemohl. Jak se mi nepovedly ty dvě věci. Já mám takový pocit, že jo. Ale ono je to jedno, když se mi to nepovedlo, že jo, tak jsem mohl třeba zkoušet jako lopatu. No a co tady mám ještě? Už tady nemám nic? To bylo všechno, pane bože. Tak jdu teďka do masakru. To je tahle ta smrtelná kostka. Jeden sníh. To bych musel odhodit dřevo. To je všechno, protože pak mám střechu a tato vynuluje jeden mrak. Mám zahodit dřevo? Já ho asi zahodím. Ten nejmenší bolest, protože mám tady poslední tři odhodlání na kořalku. To bylo škoda. No jo. A kdybych ho zase neodhodil, to bych mohl postavit střechu druhý úrovně. A to je docela potřeba, když tam padnou dva mraky. Nebo dokonce tři. Ach jo. Jenže když tam příště padnou dva mraky, budu muset odhodit dvě dřeva. To nebudu mít. Dostanu dvě zranění. A potom odečtu střechu, zbyde jeden mrak. Jedno jídlo a jedno dřevo. A budu mrtvej. Tak já ho a neodhodím. Nebo počkej, jak to tady je? Jo, musím odhodit, nebo... Jo, takhle. Musím odhodit, ale já teda použiju tady ty tři. Udělám tu kořálku, změním ho na dešťovej a vynuluje ho střecha. Tak, takhle. Sice jsem tu střechu už stavět nechtěl, ale asi budu muset. Ono mi to stejně nepomůže. V noci se najím. Tohle se zkazí, se nemám sklep, nemám nic. Hlavně, že mám tunu jídla. A další den. Závratě. Plány na dnešek padly, cítíš se hrozně. Jasa by to zprávo. První hráč má k dispozici pouze jednu figurku. Ráda. Když to jde pryč, každý hráč odhodí odhodlání. No mi taky nevadí, ale vadí mi tohle, na to nemám lopatu, zase budu muset plejtvat. Každý hráč má v tomto kole k dispozici pouze jednu figurku. Teď už nevím, jestli je to asi jedna figurka tadle nebo tyhle. Asi prostě jednu jakoukoliv. No. Pouze jednu figurku, dobrý. No. Tak já jdu nahoru, vyléčím se. Produkce poloviční, to máme tři jídla a jedno dřevo, takže dvě věci. Dřevo, jídlo si vemu. Dřevo, jídlo, to jsem si taky mohl spočítat dopředu a mohl jsem minule zahodit to dřevo. Teď bych měl dvě, jak jsem chtěl. Ale je mi to k ničemu, protože já nemůžu stavět s jednou figurkou. Má k dispozici pouze jednu figurku. Tak to je všechno, co jsem udělal. Úplně zahozený kolo. Já si snad budu muset přečíst nějaký dodateční pravidla, to nemůže být takhle těžký.
kdy při dispozici jednu figurku. A neřeknou vám, jestli jednu hlavní a můžu si k ní vzít tu pomocnou. Abych řekl, že můžu si vzít tu pomocnou. No. Kdybych si mohl vzít tu pomocnou, ne, to je blbost. Tady je prostě nakreslená figurka. A ta figurka může být... může být pátek, ale nemůže to být pes. Takže psa bych si mohl vzít k sobě. No, to mi je stejně na nic. Ale pátka bych si nemohl vzít. Bych řekl. No, takže jediné, co já můžu dělat, je to. A kdybych tam nechal to počasí, tak mě to zavraždí úplně, takže nic. Úplně kolo zahozený. Já už jsem tady v akcích. Takže jsem dělal akce. Takže získám jedno odhodlání. Tak štědrý, to míň už toho dát nejde. Počasí už mě zapte. Já to nemyslel tak vážně. Ježiši Maria, on se mi tady plnějí přání. Jenom to řeknu, už to je. To už jsem umřel, to je jasný. Kořalku nemám právě, jak jsem to říkal, že jsem ji vyžah předtím. Přitom jsem to mohl klidně si říct, že jo, kdybych měl poloviční úrodu, tak bych věděl, že mám dřevo. Takže bych měl akorát dvě na tu střechu, co jsem chtěl stavět, kterou jsem stejně nemohl. A ještě bych měl teďka kořalku. Takže mám zahodit dvě dřeva. A teď dva mraky, jeden se vyruší, jeden mrak, takže jídlo, dřevo zahodit. Ale já to ještě přežiju. A jdu na noc, nemám co jíst. Můžu si něco uvařit za jedna, nemůžu. Takže dostanu dvě zranění za to, že nemám jídlo. Morálka dolů. A další den. Přestane sněžit, ale začnou se dít ještě jiné věci. Jsem se dostal za půlku. Jsem nečekal. Tak už jsem se tady zbavil dvou karet, které mi nevadily. A ta jediná, která mi vadí, tak tam furt je. Zase hádkary, to bylo před chvílí. Všichni jste vyčerpaní, jakákoliv drobnost se stane důvodem hloupé hádky. V tomto kole nemůže být žádná akce provedena s pomocí dvou různých hráčů. To mi nevadí, jsem tady sám. Usmíření, dva různý hráče, to ani nejde udělat. Každý hráč odhodí odhodlání a morálka dolů. Tak tohle je poslední kolo, co žiju. Léčím se. Produkce poloviční, takže to máme zase jídlo, dřevo. Ne, jídlo si vemu. Jedno dítěti, jedno mě, ale to už se stejně nestane, si myslím. A akce, tak co já můžu dělat? Můžu vyrobit, co jsem to chtěl, oheň jsem chtěl vyrábět. Na to potřebuji dva lidi. Takže na to vemu dva lidi. Na oheň. Abych házel. A potom pomohlo by mi tady něco. To chce dřevo. K té lucerně se nikdy nedostanu. Příště, až mi tam přijde lucerna, tak musím dělat 100% věcí k tomu, abych ji hned postavil. Včetně toho vorání tady, nebo zúrodnění. Pytel můžu prostě nedělat. No můžu, no, ale k čemu? Kdyby tady bylo něco, co mě zachrání, to tady není nic takového. Já jdu stavit pytel. Stejně nic sbírat nebudu, ale asi.
Nebo tu jámu, no to zase nemám dřevo, nemám nůž, nemám lopatu, nemám nůž, bojovat nepotřebuju, nemám oheň, pytel můžu stavit, já dostavit pytel. Z kůží, jdu na trh, najdu, to zase potřebuje ty dvě. A nejen teda, když po prvním stavění se to odhodí, jestli ten druhý. Se musím podívat do pravidel, ale to stejně ještě před smrtí se podívám do pravidel, teda je to jedno, ale že značka minus člověk bude to někde v budování. A to bude někde asi obecně, nebo já nevím. Zdroj jídla, který poskytuje. Vůbec nepíšou, že je to jako různý zdroj jídla, že to může být. Když ve finále je to furt jídlo, ale když mi něco napíše, že mám překrýt papoucha, tak že opravdu jenom papoucha, to se musím dovtípit. Takže nějaký ten minus člověk. Dodatečné figurky minus člověk. Znamená to, že pro příští akci tohoto typu musíte přidělit. Po vyhodnocení efektu tento žeton odstraňte. Pokud tento žeton leží na dílku ostrova, to je to samý příklad. Jednu figurku, dvě figurky, házet kostkama, to vím. To mi nevysvětlilo to, co, na co se tady ptám. No. A po vyhodnocení tento žeton odstraňte. Tak mi to zase vysvětlete. Podle mě by to takhle mělo jít, ale musím nejdřív vyhodnotit tohle, pak to odstranit a pak házet tady. Protože v obráceně to nejde, kdyby se to odečetlo tady, tak je tady nula. No, tak to tak zkusím. Co bych dělal jinýho, jinak bych mohl sbírat ještě dřevo, jídlo. Což by mě mohlo zachránit. Ale zároveň by se tady něco dělo. A taky bych mohl něco najít. Ale tam asi nic hodného nebude. Ale tady tím jdu dopředu k cíli, takže já jdu na to. Musím tady házet, protože odečtu pátka kvůli tomuhle. Je, super. Takže nic. Tohle jsem zrušil, potom jsem dostal dvě odhodlání, potom jsem dostal zranění, morálka rolu. A otazník tady byl stejně. A nevyrobil jsem oheň. Ve spěchu. Rychle dokončíš práci a rozhlédneš se po okolí. Rozhodni, odhoď tuto kartu nebo si dober dva objevy a zamíchej ji zpátky. A pak když si vemu, jak se mi zničí palisáda. Chci dva objevy, okamžitě chci. Před smrtí si ještě něco objevím. Raz, dva... Teďka tam bude něco určitě na vrchu. Není, jo? Tomu jsem nacpal tolik karet. Dva objevy. Jeden si vyberu, něco v hrnci. Takže si vyberu vyvrácený strom. A jdu domů. No. A potom teda tenhle ten... Tady už stačí jeden člověk, ale taky musí házet. Vyrobil to, dostal zranění a tady dostal taky zranění. Demotivovaný, protože jsi zraněný, unavený a naštvaný, stavba jde velmi pomalu. Odhoď odhodlání. Zamíchej to do událostí. Odhodím, takže nemám na kořalku. Když si to vemu, tak každý hráč odhodí odhodlání. Já myslím, že už to tam míchat ani nemusím. Se na mě směje smrtka.
Tak raz, dva, tři. No jo, tak tohle mě dodělá, když tak. Já jsem to vyrobil, jo. Jsem si ani nevšiml. Jsem byl tak překvapený, že jsem to radši zapomněl. Ani se mi tomu nechce věřit. Divný. No, jak říkám, že je to jedno. Můžu si pytel přetáhnout přes hlavu a čekat na smrt, která přijde právě teď. Použiju prach, přehodím kostku červenou. Zničí mi to palisádu. Dva mraky, jeden vodečtu. Tohle je moje. A druhej po mně bude chtít jídlo a dřevo. Proměním strom na dřevo, zahazuju jídlo. A v noci vesele umřu, protože dítě musím nakrmit. A já nemám jídlo. Takže dvě zranění. A je po mně. Já to říkal. No, takže co se tady stalo? Samozřejmě, hra se proti mě spikla, jako vždy. To je pravidlo. To se asi spikne proti každému. Co se tady stalo? Tohle by mě dodělalo, že jo? To byla taková pojistka. Minus palisáda, kterou mi to sebralo hned předtím. Takže dvě zranění by to byly. Takže kdybych tu noc přežil, tak bych hned bych umřel. No. Tady mě zabilo. No, tady mě furt něco zabíjelo. Furt. Už během pár kol jsem měl polovinu. Musel jsem tady plejtvat zbytečně figurky na něco, co mi vůbec nevadilo, jenom proto, aby tam nepřišel déšť. Což bych nemusel, kdybych měl tu střechu na dvojce, jak jsem chtěl. Což mi taky nebylo přáno. Tady ta blbost je mi úplně k ničemu, to mi akorát plejtvá kola. Kvůli jednomu vyléčení a nějakým a třem odhodláním. Dobře, to je dobrý, ale potřebuju stavět. Zvíře mi sebrali, abych neměl kůži pro jistotu. Takže to nevím, kde bych ji sebral. Kde bych sebral kůži vůbec? No. To je tak pojištěný, že i kdybych neumřel, tak bych stejně nesehnal kůži. Já bych musel jít na průzkum. Abych tam našel zvíře. Schválně, jestli bych ho tam našel. Samozřejmě by tam nebylo. Tak bych musel jít na další průzkum. A až tam by bylo zvíře. A co by to bylo za zvíře? Gepard o síle 4. No, kej slabý docela. Tak to by šlo. No, takže další dva průzkumy. To je zase skoro celý ostrov prozkoumaný. To je zlý. A navíc jsem tady třeba použijte jenom jednu figurku. No, to je super. Celý kolo v háji je ještě vyplejtvaný na to, co vůbec nepotřebuju se toho zbavovat, protože nemám lopatu. Tady mi nepadaly štěstí. Jenže bez toho štěstí to prostě nejde. Já za jedno kolo vyrobím na jistotu jednu věc. Jedna, to je 9. Pak bych potřeboval 10, 11, 12. 12 věcí, 12 kol. Každý kolo něco vyrobit na jistotu. Plus ještě tady musím vyrobit. To je 13, 14, 14 kol bych potřeboval, abych každý kolo mohl něco vyrobit. Na jistotu, takže to nejde vyrobit na jistotu. Můžu najít nějaký svíčky, to mi může pomoct. Tohle to by mi pomohlo, ale to jsem ještě v životě nepostavil. Jsem to tady měl aspoň 3x, ale nikdy se nezadařilo. Teďka jsem se nedostal ani k tomu ohni vyrobit.
Takže člověk tady musí házet na náhodu a doufat, že mu to padne. Tentokrát ani kuchař mě tady nezachránil od smrti. Protože s tou kořalkou, on si tady může čarovat jídlo, kořalku, měnit mraky. Ale ani to mě nezachránilo. Zase kdybych měl toho tesaře, tak s tím by se líp stavilo, ale jak jsem to zkoušel, tak ten zase toho domlátí to počasí, který mi tam chodí, i když tady aspoň žádný není, tak už mi ho tam narvou tady události. No, takže zase nic, tak zase příště.